Dobrý den, jsem Aleš Pilný a toto je TX Mag, manažerský magazín ze světa Best Management Practice a certifikací. Manažerské simulace versus standardní kurzy. Jaké jsou jejich výhody a nevýhody? Má smysl investovat do praktických simulací anebo do akreditovaných kurzů? Tak o tom je dnešní díl TX Mag. Řada organizací aktuálně plánuje investice do vzdělávání svých manažerů a IT specialistů. Pokud nejde o pár tisíc korun, musíte si být schopni obhájit skutečnou hodnotu vynaložených investic. Protože to nejhorší, co můžete udělat, je utratit obrovské množství peněz za vás anebo za vaše týmy, aniž by to pomohlo nějak pozitivně změnit organizaci. O jakých změnách je tu řeč? Jde o změny, které by se promítly na lepší kvalitě, efektivitě, rychlejších dodávkách nebo eliminaci rizik. Zahřívající se ekonomika a nedostatek pracovních sil na trhu práce nás navíc nutí přemýšlet o efektivním využití pracovní doby. Takže dny, kdy nebyl problém poslat každého manažera na 3 až 5 denní školení, jsou pryč. Různé průzkumy navíc ukazují, že až 60% investic, které jsou vynaložené do vzdělávání, nepomáhá v kariérním rozvoji. Rozpočet na školení je tak u řady společností pod stále rostoucím tlakem. Oproti tomu to neznamená, že žádný rozpočet na vzdělávání nebude. Každá organizace, i ta naše, musí investovat do svých zaměstnanců, jinak ztratíme konkurenceschopnost. Ztratíme i zaměstnance, kteří se chtějí rozvíjet a kvalita našich služeb půjde dolů. A co se stane, pokud zákazníci nedostanou to, na co jsou u nás zvyklí? No to si domyslete sami. Jak vzdělávat IT specialisty a manažery, abychom dosáhli návratnosti investice do školení a viditelně zlepšili jejich výkonnost? Odpovědí jsou manažerské simulace. Jde o interaktivní formu školení, která nevyžaduje znalost metodiky a přesto si osvojíte její principy. Jestli to zní neuvěřitelně? Simulace rozdělí účastníky do rolí, které odpovídají vašim procesům a vašemu realistickému prostředí. Každý zde má svůj scénář, svoji roli i pravidla. Díky tomu si můžete například agilní transformaci marketingového oddělení nacvičit ve virtuálním a tudíž bezpečném prostředí. V prostředí, ve kterém si můžete dovolit testovat, můžete selhat a můžete si hlavně vypilovat svou vlastní agilní metodiku a svůj model fungování k dokonalosti. Jakých cílů vám tedy pomůže simulace dosáhnout? Za prvé, vytvoří vám povědomí o metodice, o jejich principech a namotivuje váš tým k nastartování těch potřebných organizačních změn. Za druhé, naučí vás aplikovat nové znalosti i hned po absolvování metodiky do praxe, protože to máte na konkrétních příkladech. Za třetí, sami si vyhodnotíte, o kolik je nový styl efektivnější, co z toho dává smysl a co už ne. A jak současný stav posunout k lepším zítřkům. Za čtvrté, můžete si v bezpečném virtuálním prostředí otestovat nový styl práce, nové principy, nové procesy. Můžete zasáhnout do kompetentnosti jednotlivých rolí a jejich odpovědnosti, aniž byste ohrozili projekt nebo se dostali do červených čísel. A za páté, rozvíjíte tak nejenom znalosti, ale i role a osobní dovednosti každého z týmu. Že simulace může za jeden den zachránit miliony dolarů, se přesvědčili i organizátoři, kteří připravují komplexní IT systémy pro mistrovství světa ve fotbale v roce 2022. Jak? To vám nyní ukáže ředitel a tvůrce těchto simulací Paul Wilkinson ze společnosti GamingWorks. This is a bit of a switch that is happening in the market now from traditional project management to more agile approaches. A very powerful way of using this game is to use the game with a real project in a company. So when a company is starting a major project, you can bring all of the stakeholders together to play the simulation. We actually played this in Qatar with one of the ministries responsible for building all of the IT systems for the World Cup that's going to take place. Now, these were all practicing program managers and project managers. They thought they weren't going to learn anything by playing this game. They said anybody can build a pyramid of 125 stones.
They then played the simulation with each of the end-to-end stakeholders and realized they didn't do risk management like this. They didn't do quality acceptance like this. And at the end of the day, the program manager said, this will help us save millions and millions of dollars before we actually go into the World Cup, just by playing this one game with the key stakeholders. And that's the power of this experiential type of learning. Takže není třeba nechat svůj příští projekt pohřbít. Nemusíte se utápět v překročeném rozpočtu. Už žádné noční můry z toho, že jste ve skluzu, že kvalita neodpovídá požadavkům. A žádné překvapení, kdy klient dostal něco jiného, než očekával. Využijte sílu manažerských simulací a investujte jeden den do sebe a do svého týmu. Další tipy, články a informační zdroje najdete v popisu videa dole. A témata, která vás zajímají, nebo o nich chcete více informací, pište do komentářů. Nebo volejte, tady je moje telefonní číslo. Sledujte TX Mag. Nashledanou.